A my mé jméno je Bůh a já vlastně u dalšího pokračování u série Fallout 3. Nacházíme se tady nějaký ulici odpočinku. Aha, jsem stál z lavičky. Nacházíme se nějaký alternativní realitě nejspíš. No. Ne, není pěkný. Ale já se nechci povídat s Betty. Co si chci povídat tady se slečnou? Nazdar. Takže je můj otec? No to určitě bude, už se schání. Vlastně neschání, já se scháním. Dobře, tak jdeme za Betty, no. Oh. Zdra pejsku, o, doktor. Huff. Hrdej pejsek. Šikula. Ty si pískáš? Ty jsi Betty? Ty jsi ale ošklivá. Ale si s tebou nechci hrát. Ne, já s tebou hrát nebudu. A ty jsi kdo? I'm Betty. I live here on Tranquility Lane. Want to play a game? Ne. You don't get to say no. If I want to play a game, you're going to play. And I want to. Ne. I said I want to play a game. It's easy. You make Timmy Newsbomb cry. And I'll help you. If you don't, then I guess you're stuck here. To se mi nelíbí. A jo, děkuju. Dobře, tady ten Pip-Boy mi docela pomůže s úkolama, no. Co mám dělat? Já ho nechci Ale já nechci ho rozbrečet, já jsem hodnej. F5. Hiya, kiddo. What's the Newsbomb boy, huh? Just between you and me, kiddo, he looks like he's what we'd have called. Oh. Can't say that I have, kiddo. Nespěkně, pěkně, oh jo. You got that right. Is, well, you ought to tell that to my big toe, kiddo. Hurts like the dickens since I stubbed it earlier today. Feel. Huh. Nice place. Real. Aby, ty mi asi nic neřekneš, dobrá tedy. Tak co ty? Your dad? Mhm. Roger suggested we move here. I, it's very. Oh, you're so. Tak přece to není skutečnost, dobrá. Dobrý to vidět. Good day to you. That boy is troubled. He's. I. I don't think so. Jo, no, tak to je pěkný, jo. I like it well enough, I suppose. Mabel. Sorry, kid. Já ti dám žertíky, ty. Tak. To je ten Tim, nejspíš. Timmy? Oh, he, I don't care. Tak, zkusíme. Ne. Prostě všichni zde myslí, že to je skutečnost. Zkusíme tebe. What can I do for you, sport? Such a kidder. You're on tranquil. Nope. Afraid not. Don't you worry. No, děkuju. Of course it is. My boy Timmy? Good kid. We're a close. You mean everyone's very friendly. Even old lady did. Už jí strašivě věží. No. Takže je tady ještě někdo, s kým byste si mohli pokecat? Kromě tebe. Tebe. Můžeme jít vůbec do těch baráků? Te pašliči. Protože, jak se jmenovala ta stará babča? Který strašivě věží. S tou se myslím, že ještě nemluvil, ne? I believe. Vteřinku, já jsem si musel říct i jméno. Well, hi there. Ne. Everyone's very friendly. Dieterosová, no jasně, tak tu si ho najít.
Paní Tittersová. Otevřít? Ne. Nazar. Hi there, I'm Timmy. Nechci. Jo. It's okay, I guess. I don't really have nobody to play with. What? I don't like her. She's creepy. And she laughs at stuff that isn't... No, dobře, tak s tebou asi nic. Hello. Já chci najít ještě tu starou ženskou. A, ah, tady je! Hurá! Tebe se hledá. No, konečně někdo doví, co tu děje. Jak se o co dostanu? O čem to mluvíš? Calls himself Betty now, but he's still the same. He can put on a new face all he likes, but underneath he's still evil. Bronn, bastard thinks because he helped create this place, he's God here. But I know he still uses the fail-safe terminal. I know it. Ty vidíš o tom ty. Can't sleep sometimes. Hear voices. My own skin doesn't feel right. None of this is right. You've got to believe me. You've got to find that failsafe. It's in the abandoned house. He doesn't want us going in there because he's afraid we might find it. It's the only terminal to the outside. The only way to shut the whole thing down. You've got to find it. Dobře. Dobrá. Opuštěný dům. Takže to je který? Musím mít opuštěný domeček. Ah, to je on, super. Ha, ah, trpastí. Jo, oh, dobrý, tak nám tady pípá trpastí, bomba. Oh, oh, taký. Opuštěný. A vypadá to... Posta, můžeme se vyspat. Tak to je fajn, tak jsme se vychrápli. To co máme? Oh. Ale ne. No. Jo, jasný. Došlo mi to, nebojte, došlo mi to. Takže. Jdeme pískat na lávičky. Ne, tak to nebyla. Takže první je rádio. Čbán? Ne. Rádio? Čbán? Trpaslík? Ne. Rádio? Čbán? Trpaslík? Cihla? Ne. Kruci? Fomš ty nej... Něco dvakrát. Nebo jsem něco přehlídl? Oh. Oh. Už to skoro mám. Tak, tak. Ne. Takových kombinací, co tady je, sakra. Himmel. Tak, tak. Tak, tak. Tak. Ne. Oh. A teď tohle. Jo. Tož dobré. Dobré zařízení. Pomocní letovský terminál. Takže. Poradte se s odborníkem. Otevří program čínská invaze. Hm.
Velice dlouho. Dobře. Aha. Zpět. A počkej, já si to uložím. Tak. A dáme čínskou invazi. Dokumentu k programu pojistky. Jo. Účast, jenom se konecké invaze americké území. A to já nechci, tu čínskou invazi, já to chci vypnout. No já si myslím, že nám nic asi nezbývá. A... Aha. Pokračujte opatrně. Aha. Program spuště. Karma zvýšena. Aha, to stačilo? A počkej, oni umřou takhle. Jo, teď jsou dveře, Rychle pryč. Hurá! Rychle pryč. Hop. Nazdar! I was afraid I'd be trapped in there forever. It's so good to see you, but what are you doing here? No, hledám tě. Well, I'm glad you did. This certainly wasn't how I expected things to turn out. I wasn't ready for Braun. No, ne. Fared better. Ještě tu jsem, já tě zachráním. It certainly is. It's nice to feel that I'm on two legs again. Jo, moment, takže on byl ten pes, jo. I know that Project Purity isn't lost after all. I was right about Braun. The technology he developed is unstable, even dangerous. But it can be adapted for Project Purity. I need to return to Rivet City and talk with Madison. If we can find a Gek, we can make Project Purity work. Yes. What I've learned, Madison is sure to see that we can finally succeed where we failed so many years ago. I'd like you to come with me. I'd like you to be there when we finally open the floodgates. Dobrá. That's my boy. Let's hurry. Now that I know what we need, I want to get back to work as soon as possible. Dobrý. Tak to bychom měli. To je fajn. A máme, myslím, že i Leo dokonce. Jo, Leo, dobrý. The vault you grew up in had its own water purification system. Clean water was never a worry. Out here, things are different. Water out here is never clean, and almost always irradiated. It's barely able to sustain any kind of normal life. If we can change that, humanity has a real chance at rebuilding, starting over. Mm-hmm. It started as an idea, really.
Remember the Bible passage your mother loves so much? Free, clean water for everyone. What a difference it could make in the lives of everyone here in the Wastes. Over time, that idea took the form of a purifier. Not like the one in the vault, though. This one was gigantic, capable of purifying millions of gallons of water at once. We used the old Jefferson Memorial for the location, right on DC's tidal basin. Someday soon, I hope you'll see it work. Okay. In the year before you were born, there had always been something of a mutant problem in the city, but it became... Support for the project eroded as time went on, when we couldn't produce any significant results. Progress, your mother and I had talked about what to do when that time came, but then, from what I understand, things happened quickly after that. It became too dangerous for the other. Dr. Lee and her team left for what became Rivet City, and Project Purity has sat waiting ever since. I understand that you have reason to question a good many things, but your mother, she died giving birth, if nothing else. Of course. Somehow, I wouldn't be here if I, that's why it's so important to find a Gek. I hope. No nic. Necháme to a půjdeme dál. Takže, co si dáme? Dáme si elektrické zbraně, opravování trošku, léčení určitě na 75 aspoň, protože toho je potřeba hodně. A obchodování, ne, lehké zbraně, tak. No když ty elektrické zbraně tam by to zase to, ale jo, ty tři boje tam necháme. Tak, a tady si vybereme... Tohle si asi dáme, protože to potřebujeme jakože hodně. Nebo ne, já nevím, jestli to stahuje na Steampacky, krucinál. Je hrozný tohleto. 30 jetů navíc, No nic, já jsem si toho lékárníka uvidíme. Tak. No, takže rychle odtud. Jsme si konečně pokecali s naším osem. Ty krás, ty jsi sprinter normálně. Na to, že jsi byl takovou dobu zavřený, tak... Jo, slušný, dobrý sprintíky. Nezdar, robomozku. No, tak pokecali jsme se s otcem, našli jsme ho, vypadá to, že je v pořádku a velmi zdrav. No, podle toho, jak sprintí, tak jo. A vydáváme se teda nejspíš do Rivet City, já teda půjdu za ním. Jestli, no, já stejně musím být ven, takže, máte jedno. A no, prostě půjdeme za ním, Buchy třeba nám ještě něco řekne, něco zajímavého, pěklýho. Nejbacha, venku to je docela nebezpečno. Byl jsem tam, věř mi. Díl jak ty? Na beton. Ano, běž do výzkumné laboratoře. Co pak? Ty sprintere, pat sem ještě, nechci mi co říct? No nic, tak. Nic? Jo, děkuju. Možná to slyšíte. Ale nějaký chytrák se rozhodl v neděli v 5 večer vrtat do panelu. Takovým lidem bych prostě... Tvrtačku narvat do prdele. Hrozný.
neděli večer. Musíš tady vrtat. Dobré. Oši. Most. Rád bych přešel. Děkuju. Mác krát děkuju. Moment. Že se podívám, co máme za úkoly. Že mi to ukazuje. No, píš do toho. Že mi to píše ještě. On mi to možná asi ukazuje toho tátu. No, nevadí. Takže jdeme za doktorkou Liovou. Jo, na zárek, jak se máš? Dobře, děkuju. A znova. Abych, fakt by mě zajímalo, co to je za idiota. Tohleto. Doufám, že to moc neslyšíte. No ono už stejně bude konec videa. Už máme nějakých, nevím, přes 25 minutek. Plus minus. Nazar. Moment, vůbec správně? Kruci, já jsem si nějak zamotal. Data. Jistý mapa. No to víš, že nejdu. Himmel. Rovně. Schodiště. Tady vědecká laboratoř, tam přesně potřebuju. Z těch šipek jsem se mě úplně zamotal. Takže tudy. Tudy. A jo, Science Lab tady. Super. No jen nám dej. Potřebujeme oživit video, tak nám pořádně zavrtej. Zdravíčko. Jo, už tady. Jo. Hurá! If we can find one, we can adapt it to work with the purifiers. I'd like to believe you, James. I really would. This is all just so... so sudden. Madison, I'm telling you, this is real. I talked to Braun himself. He confirmed it. Don't you see? This is what we've been waiting for. I don't know, James. So many years have passed. Is it really still worth trying? How could it not be worth improving the lives of everyone in the wasteland? What could be a more worthy endeavor? You haven't lost any of your passion, have you, James? It's as important to me as ever, Madison. I know it's important to you, too. Let's finish it together. James, we don't have a GEC. I can get a small team together, but we'll need proof that it works before people believe us. I know. I was thinking about that. The lab at the facility had some old pre-war computers that we scavenged. One of them might be useful. From the last reports, there's no power at the facility. Even if one of those computers had a database, we couldn't access it. That's why we're going to head over there right now and get things up and running as best we can. You know, if it were anyone else asking me to do this, I'd have them run right out of Rivet City. And you know I wouldn't be here if I didn't think this would really work. It's time, Madison. Damn you, James. When this is all over, you owe me a drink. I'll get the team together. Thank you, Madison. It's good to be working with you again. Did you need something? Hurá! Dobrý! No, všechno asi v pohodě, ne? Nebo... I don't know. Hele, to mě nezajímá, já se dopokud se tady... s taťkou. Jasně, v pohodě. Tak jo, jdeme! Jo jo, taky se budu dá pracovat. Dokončeno, přeji se k vědcům projektu Čistota. Takže, Madison je s náma, což je dobře, je to fajn, uhněte, bacha. Jo, takže my se teďka vydáme do té čističky, hádám. Nebo, že by už měla nějaký tým někde. Já si myslím, že se nejdřív musíme hlavně dostat. Máme mapa světa, jo. Do toho památníku. No, takže já si myslím, že tam se dostaneme až příště, protože teďka bych tady stejně jenom šlapal a střílet tam takový koutíček asi už nemá cenu. Já tady ještě prodám věci na tržnici, takže bude o něco lehčí do příštího dílu. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, napsat nějaký pěkný komentář a naště naše webové stránky Facebook nebo Twitter, myslím nějakého dalšího videa. Mějte se pěkně a zatím, ahoj!